No, tak mě tady má ten bouranej skútr. Prosím pěkně, dneska přišel z Anglie novej sloupek řízení, protože po té bouračce byl úplně vohlej, úplně kolo se měl křivý. No, trvalo to třeba 3 měsíce, než to přišlo. Teď jsme zjistili, že jsme postráceli půlku jakoby tady těch kuliček. Takže momentálně se tady rozebírají ložiska. Ty naše tyhle nový jsou o něco větší, ale to jsou mikrometry. To by nemělo mít vliv. Tady hezky z koleček, z longboardu. Bereme ložiska do kruku řízení na můj skútr. No, mám využití pro ty tracky, to bude normálně, že oska na 4kolku. Bylo tady ten chuj 2krát svařoval a 2krát mi upadlo na poli kolo. Tak máš kupovat šroty, ty debile. Máš umět svařovat. No a nemáš slov, kokote. Ale ještě jsem dal kilo za matičky, ne? Kilo. Já nevím už kolik, skoro kilo. Ty vole, on tady má polodílnu, ty vole matiček, ty vole, se mu tady vále nezabírají na záda. Ale Romane, já budu potřebovat tvoji pomoc, ty vole. Hele, tady máme všechny. Tady mám všechny a dokonce i nějaký nový. Jinak jsou možná velký úplně stejně, jsem zjistil. No, tak jakoby vychcel mi tady trošku nějaký olej z těch vidlic, jo. Tak jsem se rozhodl, tak jsme se tady s kolegou shodli na tom, že bude nejlepší tam prostě dát M2T, protože M2T je prostě olej na takovýhle účely, že jo. Tak tam trošku jakoby nalejem. Tak, necháme tam něco i pro druhou vidlici. Čijeme to všude okolo. Tak. Doufám, že jsem ten kompresor. Doufám, že mi nebude stříkat olej do ksichtu, až na tom pojedu. To bude normálně No. švískání normálně. Vidlici tam zajebávám zpátky už. Je to hezký. Mám ruce od oleje, všechno je od oleje. No. Tady už jsou šrouby. Já už jsem tam dal řídítka. Tady je takový aretační šroubek. Potom je tady ještě takovýhle šroub na svorku, jakoby. Vypadá to, že řídítka jsou oproti kolu rovně. Takže teď tam vrátím plasty a budu mít opravený skútr, konečně. No, jelikož sloupek byl drahý docela, tak prostě plasty nový kupovat nebudu. Tak jsem tady udělal takovou prasárničku. Tak to tady oholíme. Akorát tyhle štípačky jsou takový, že moc jako neštípají. Nádhera. Ještě ho chytnu nějak tady a tady drží. No, tenhle plast, ten byl v pohodě, tomu nic nebylo. Ten tam je zpátky, ještě tam dám zrcátka. No, tady je ten blatník, ten už jsem ukazoval. A teďkonc ještě tady ten postraní, tady to celý je jeden plast. Tak to je tady hezky takhle vzaný. S pofrpáskama taky úplně všude. Protože, proč ne? Ty vole, jenom doufám, že to projde na technický, vole, takhle. Je tam.
No, skútr už je jakoby že poskládaný, už se tam dá jenom ta maska, ale jeden takový zásadní problém, ten skútr nestartuje. Problém je, že mám tady ještě tuhle velkou baterku. Ta by měla být doplná nabitá, ale už toho moc nevydrží. Baterka, co je ve skútru, je celou dobu na nabíječce, protože už jsem ji jednou vybil, protože jsem se to snažil nastartovat. Teďkonc jsem ji vybil znova, protože jsem se to snažil nastartovat. Jako ono si to občas spálí tu směs, ale nenastartuje to. No, takže to je stále na nabíječce, nechám to nabít, mezi tím tam dáme tu masku a doufám, že to nastartuje, jo. Protože, i když já tady mám booster vlastně, no tak když tak přes booster, no. Ty varo. To je krása. No, skútr opět nenastartoval, tak nechám mezi tím nabít baterku, nechám tady zaschnout. Takhle tamhle jsem vzal tavkou trošku tu žárovku, protože aby se nevytočila a nevypadla. Přidělám tu masku. No, ale tyjo, už mám zpátky skútra. No, uběhl další den. Hovno. Je další den. Skútr už je složený. Včera jsem s ním jel z kopce. Jel jsem plný plyn, ten skútr je takový jakoby poupravený, jo, je tam větší válec, větší píst, lepší karburátor, teda ne lepší karburátor, ale lepší variátor a těžší válečky a takovýhle vymoženosti, takže to má docela dobrý zrychlení. No, včera jsem jel z kopce plný plyn a zasek se mi plný plyn a jo, měl jsem docela smrt před očima. Naštěstí brzdy to trošku přetáhly, tak jsme to nějak dotáhli domů. Plyn už je opravený, ještě blinker přestal fungovat, ten už taky je opravený. A teďkonc může být druhá testovací jízda, takže já to jdu teď vyparkovat. A jo, taky už se nám to podařilo nastartovat. Prostě, nevím, včera to nestartovalo, ne, předevčírem to nestartovalo a včera tak jsem k tomu přišel a nastartovalo to úplně že hned, takže to mělo asi blbou náladu jenom. No, seštoloval se volnoběh a myslím si, že je čas na testovací jízdu číslo 2. Doufám, že se mi nezasekne plyn zase.